Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Cause I don't fucking care. Takže čau čau, všecky vás zdravím. Hele, dnes si uděláme výměnu LCD displeje s dotykem, je to vlastně dohromady pro Redmi, Xiaomi Note 9 Pro. Takže dnes se na to půjdeme podívat, jak jde jednoduše, lehce vyměnit Redmi, Xiaomi Note 9 Pro i jiný typ, je to úplně jedno. Je to vlastně prakticky úplně stejné, akorát ten flexikáblik je trošku jiný. A jdeme se na to podívat, co k tomu budeme všechno potřebovat. A jedeme bomby! Takže čau, takže budeme potřebovat takové trsátko tenké. Potřebujeme takového hodně něco tenkého, takový plast, aby jsme mohli zajít pod ten kryt. A budeme potřebovat vysoce výkonný fén. Já jsem zvolil tady Roventu 2,3 kW, no masakr, takže bez problému. No, malinko nám to ještě poprasklo, ten zadní kryt, jak to člověk začne udělat. Ono sice už napraskli, byl tady, ten spodek už takhle byl. A ještě se mi podařil tady u vrchu, takže bohužel, no, co se dá dělat, no. Ten telefon je vlastně úplně zánovní a bylo mi ho škoda vyhodit. A sehnal jsem právě displej za hodně dobrou cenu, za nějakých 700 něco. Původní cena 1690, to vám ukážu. Objednal jsem to na Mobilmax, vidíte? Mobilmax, přišlo mi to právě dnes. A dnes jsem se právě rozhodl, že se do toho pustím, protože ten displej je KO. Takže my už to máme vlastně hotové, vidíte, a takhle to vypadá potom po oddělání zadního krytu. Vidíte, že toho lepidla je tam fakt jako hodně. Je to vlastně po celém obvodu, kolem kamery. Jo, a nešlo toho jen tak lehce dolů. Jako fakt jsem se s tím dal zabrat. Nebylo to jenom tak. A zde, pokud se nemýlím, tak tady tenhle prostřední, ten by měl být právě od toho display dotyk a tohle by mělo být, no tohle si teďka nejsem úplně jistý. No, to si potom ještě řeknem, každopádně nás čeká ještě udělat tenhle ten kryt, všechny šroubky, aby jsme se dostali pod to a mohli odpojit LCD display s dotykem, jo. Ten flexi pásek se vlastně jenom protáhne, zase zpátky zapojí a bude to fungovat, jo. Tak, jo. Zde vidíte, tady je to ťukle a je to v katastrofálním stavu, takže on to tady na startu. Ať opravdu vidíte, že co s tím je. Jo, takže jako, to je masakr, no. Takže Tomášek si hrál s telefonem a takhle to dopadlo, takže nikdy dětem nepůjčujte drahé telefony. Jo, byl bez dozoru a už se to stalo, takže vidíte, co dělá ten displej. Je to totálně v pytli, dotyk jakože funguje, ale už ne jako předtím. A že to různé barvy, dělá se to, co chce. Jo. Ale i tak jako koukám, že ten displej jako je fakt hodně kvalitní, musím pochválit Xiaomi, že mají tak kvalitní displej, že i přes takovou nehodu stále jede, já to nechápu. Tady je totálně roztečený, tady z vrchu to vidíte. Vidíte, až se rožne, jo? Tak, vidíte to? Tak tohle je úplný masakr, jo. To je prostě k nevěření, že on ještě reaguje. No, teď nechce, protože je nějaký zasekaný, ale za chvilku bude. No, tak ještě teda nic. Jo, ale je to ty krásy, to je masakr. To je prostě masakr. A to vidíte, to je mazec tohle. Jsem ještě fakt neviděl. OK, takže telefon se s náma nechce bavit. Jo, už vidíte? Tak, jo. A normálně... tak tam nic nevidíme. Jo, vidíte? I přesto, v jakém je katastrofálním stavu. Už moc to bylo. Omlouvám se, tady mamina dělá bordel. A normálně to jde, nechápu, to je k nevěření.
Jo. Tak. Jo, takže vidíte, jak je to v katastrofálním stavu a my ho dnes vyměníme, bude tento telefon jako nový. Ještě dnes slavím, zadní krytera už máme konečně dole, byl to boj, jak můžete vidět, už se mi stal i úraz, protože jsem použil tenhle ten skalpel a ten je velice ostrý, takže jako masakr, tím jsem se zajel, nechutně jsem si zajel tady do prstu, takže ty kráso síla, no. Jsem vůl, no. Pak jsem si vlastně vzpomněl, že mám tady tu plastovou blbost. Jo, to je vlastně od tohoto nářadí z Číny, to jsem si kdysi objednával, je to super, jsou ty šrubovačky a tak prostě, jo, vidíte, vlastně pro mobilní telefony, jo. Takže takhle, dobrá. Takže už dost odkecávání. A jdeme to demontovat. No vlastně ne, ještě ne. Nebo... No vlastně jo, no jo, musíme to demontovat, protože jakmile už uděláme ten display, tak to vlastně no vytáhneme a vytáhneme to vlastně s tím flex páskem a pak protáhneme ten nový display, už nahodíme. Takže jdeme tohle oddělat dle návodu a jdeme na to. Tak dámy a pánové, jdeme na to. Takže jak vidíme, tak tady musíme vlastně odšroubovat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 šroubků. Ano, 10 šroubků, takže to uděláme vlastně celé tady s tou blbostí. A měli bychom se dostat konečně k tomu, co potřebujeme. Jo, takže odšroubujeme. Jeden po druhém pěkně. Možná jsem ten telefon ještě mohl vypnout, zbytečně jede. Jako opravdu se na to těším a budu velice šťastný, protože ten předchozí telefon, co jsme pořídili, nějakou Čínu, hele, i když to bylo ze zárukou, tak k neuvěření, zkrátka, tam blbne mikrofon a je to na zabití, hele, nějaký, myslím, že Umi DJZ2 Special Edition. Vůbec tomu nerozumím, tě ověřil jsem tomu telefonu, ale nějakým způsobem nás zklamal, jo? Nechci říct, že to je chyba na straně výrobce. Nevím, jo, těžko říct, no. Teď to máme. No, už by to mělo být normálně volné. Uvolněné. Jo, každopádně nedělat nic násilím, jo, ale opatrně. Jakmile se něco pokašle, tak je konec. Tak pomalu to zkusíme takhle. No ono si to má. Já jsem trošku v šoku, jako proč to teda... Hle, není tady ještě někde schovaný nějaký šroubek. Se ještě podívám. Tam by nemělo být absolutně už nic. Mělo normálně užít dolů. Takže já myslím, že ten prostřední ještě... Případně, že tam je ještě nějaká lepka nebo to nějakým způsobem zacvaknuté. Počkat. Ale není tady. Mně případné. Sakra. Já to nechci nějak poškodit, jo. Tak. Ještě jeden šroubek. Tak. Všechny šroubečky na jedno místo. Ale tady bude asi podle mě šroubek schovaný. Nejistě. Proto říkám, nedělat to násilím, jo? Nejistě. Masakr, co dámy a pánové.
Ja, takže tady pod tou nálepkou byl schovaný šroubeček, to znamená, je to taková pojistka výrobce. A je to vlastně i dobré v tom, že člověk takhle zjistí, že to nikdy nebylo rozebíráno, tak samozřejmě ten telefon je úplně nový, jo, takže... Ale hned mě to napadlo, oni to takové prostě finty dělají, no. Takže jo, takže Much Bar, toto je základní deska, by měl být připojený. A toto by měl být ten display. Tohle spíš bych řekl baterie. Jo, nejsem si teď úplně jistý. Je, takže je to tak, tady ten prostřední vlastně display dotyk, který vlastně budeme měnit. Tohle nějaké připojení k základní desce. Tohle by měla být si myslím určitě ta baterie. A tohle bude nejspíš asi boční tlačítko, podle mě. Zapnout, vypnout. Power. Takže to by bylo všechno, teď si odpojíme, tady máme na to takový nástroj. Mluvám se za ruch tam vzadu, děti. Má takovou, jak kdyby to je taková, kdyby lžíce. Tak, to je úplně jednoduše. Je to vlastně uděláno tady takovým způsobem, jo. Prostě no, zacvaknout. Jo, takže, paráda, jo, vypadá to tak, abyste viděli. OK, tohle máme nachystaný. A teď ta nejtěžší část. Oddělat ten přední display. Jo, teď mi to vlastně ani... Jo, počkej, já teď ani nevím, jestli je rožlí teda. Musím si to ještě znovu zapojit. Jo, tak. Je jasné, že je zapojený. Takže vypneme. Teď třeba naskočili úplně super, úplně bez problémů, krásné barvy to má. To je zajímavý, no, to je masaker prostě, no. Dobrý. Tak. Vypnout, a to zbytečně nejde. Tak já to se oddělám. Tak. Je to odpojený. No a teď to budeme muset nahřát a pomalinku to oddělat. Tady zase výhoda v tom, že když nám to praskne, nám to vlastně úplně jedno, protože to jde na výměnu, takže jo, my to potřebujeme dostat zpátka. Jo, nahříváme to zblízka, takhle pěkně zblízka a kolem dokola, jo. Se nějakou chvíli takhle kolem dokola a pak vždycky zkusit zabrat mezi to tím skalpelem a nějakým způsobem to načít. No. Jako je s tím práce, není to jenom tak, jo, takže pokud se vám s tím chce pracovat, tak to zkuste, máte na to dost nervů, trpělivosti, tak do toho běžte. Pokud ne, dejte to někomu, kdo to dělá. Přímo do servisu. Jo, horkovzdušnou pistoli nemám, takže používám fén. No, takže takhle nahřejem pořádně. Ještě trošku. A jsem zdravý, jak to půjde, no. Tak uvidíme. No je to dobré takhle objet tím skápelem, protože tam je to lepidlo. Jak říkám, já sám nevím, jo. Horké je to dost. Já právě nevím. Ale podle mě tady to s tím není, ten displej jenom tady. To si
právě nejsem úplně jistý, mi se zdá, že určitě jo. Já se podívám na ten nový display. Jo, vidíte, zde je ten nový display a dívejte se na tu krásnou cenu. 1690 Kč. No, jako masakr. Ale právě říkám, ty tam mají obrovskou slevu, ale už další dobu. Už od minulého roku, co se na to díval. Jo, a přišel mi, je tady v pořádku. A připravený na výměnu. Je to přesně ono. A jak vidíme, je to vlastně... Je to vlastně tenké a pak je to jako tlustší, takže to tam takhle zapadne. No, takže teď aspoň víme. Takže dámy a pánové, je to masakr. Už jsme to malinko pootevřeli a za každou cenu musíte zapáčit, já vám ukážu přesně kde. Jo, přesně tady. Jo. Tady. Jo. Ne, tady ne. Tady ne. Ale tady, jo, zevnitř. Jo. Tady ten rámeček zůstává a ten display se vloží do toho, jo, mezi to. Jo, takže tady musíte něčím tenkým prostě zajet a pomaličku to zkoušet oddělat. Jo. Já už vidíte, že tady malinko už se mi to podařilo, už tady to mám jak kdyby načle už, ale ještě to nahřeju a zkusíme to znovu. Je to, dámy a pánové, masakr a budu moc šťastný, když ten display dostanu ven, teď nevím, proč to neostří. Ten display bude venku, tak to bude paráda. Si dám aj sklenku vína. Tak, za chvíli se uvidíme. Tak už nám to pěkně praská tady, jak jste si, můžete si všimnout. Já jsem tady podjel tady tímhle, takhle, tady mi to pěkně povolilo, ale zde už mi to nechce povolit a zde taky ne, takže jdeme to ještě nahřát a uvidíme. Jinak, dámy a pánové, ještě se musí udělat spodek, to jsem teda neviděl, takže tento spodní kryt odšroubovat. Jo, díky tomu to aj odpojíte potom. Takže to není základní deska, nebo možná je, hele, nevím, jak to funguje, nebo je to možná na to spodní část nabíjení toho konektoru a jacku. Každopádně tenhle ten kryt musí taky dolů, jo. Z tady toho spodku, jo. Musí taky dolů, aby jsme mohli protáhnout káblik od displeje s dotykem. No, jinak. Jinak už malinko to povoluje, ale praská to teda fakt jako brutální způsobem, tyjo. Takže je to prostě masakr. A uvidíme, no. Takže pokračujeme dál. Takže dámy a pánové, nějak se mi to podařilo, ale ještě to není hotovo, dívejte se na to. Takže já jsem nějakým způsobem prostě oddělal jenom jakoby vlastně jenom ten dotyk. Tak to je, pánové, dámy a pánové, masakr teda. No, tak to jsem zvědavý, co teda bude dál. Tak dámy a pánové, takže sláva, jsme tam. Podívejte se na to, jo. Je to tady. Tak, hotovo. Jo, takže máme hotovo, paráda. Jo. Nic jsme nepoškodili, je to v pořádku, ale teďka nechápu, proč se tady vlastně vůbec jako tady malinko lepidla něco, nevím, no, jakési, fakt jako zajímavý, no. Každopádně půjdeme na test a musíme vyzkoušet ten nový displej. Ja, takže mně se to podařilo na dvakrát, na masakr. Tak, každopádně se uvidíme za chvíli. Máme to, konečně. Tak dámy a pánové, mám to jen tak nahozené bez lepidla, jo, zapojené zpátky a jdeme na spuštění. Tak jsem sám zvědavý. Dámy a pánové, to není možné, opravdu je to funkční. Jak jste si mohli všimnout tady toho lepidla, to je právě nalepení LCD displeju,
takže jsem to objednal za pouhých 119 korun. No a displej nám naježdí ještě, aby šel i pěkně dotyk a bude to super. No, podle mě to je originál, protože opravdu původní cena, jo, 1690 korun, to je jako fakt síla, no. Tak uvidíme, no. Doufám, že jsme teda nic nepoškodili, nejsem si vědom. A mělo by to být v pořádku, jo, mám ještě na to nalepenou folii, jo, to se potom sundá a mám rovnou i sklo. Nezakryvejte sluchátkovou, jo, to bude asi tím, že... Jo, já to tam ani nemám, sakra. Jo, já vím, co je za problém, tady to možná, že to nedotýká úplně... No každopádně nádhera, počkej ještě jednou. To je krásno. Tak tohle je luxus, já si myslím, že maminka bude moc ráda. OK, tak se nám to podařilo teda. Kamarád mi furt vyvolával, jak utržený z řetězu. Tak, a teď to dáme dohromady, dáme tam lepidlo. No a máme hotovo. Takže máme to nachystané. A jdeme na to, dámy a pánové. Takže rozbalíme si lepidlo B7000 na lepení LCD displeju. Jo, vidíte, 119 korun. Je to takové gelové. Aha, má to tu špičku, no tak to je super. To je úplná paráda, jo, to je takové, má to takovou špičku. Takže úplně luxus, za mě paráda. Tak jdeme na to. Takže to dáme vlastně po celém obvodu to dáme. Jo, takhle pěkně po celém obvodu. Kolem dokola to dáme. A přiložíme displej. Jo, takže nový displej máme, jo, je nalepeno, krásný nový displej, plná paráda za mě, to je super. A ještě nalepíme zadní a máme to hotovo. Takže tak. Tak, teď to, dámy a pánové, zašroubujeme zpátky, jo, dali jsme kryt, dáme šroubky a tenhle ten zadní kryt máme nachystaný takto. Ty největší kusy lepidla jsme dali pryč a nechal jsem to tak schválně, aby se to mělo jak přilepit, takže tam dám ještě to svoje lepidlo a bude to super, zkoušel jsem to jen tak na načisto, jo, a sedne to tam pěkně, jo, nechci to tam dávat, protože tady v té horní části to zaklapne, jo, takže tak, jo, sice trošku jsme ještě poškodili, ale to vůbec nevadí, protože to bude stejně v silikonovém obalu, takže za mě paráda, jo, vidíte, že to tam nedrží. Chcem to šrobovat a zde už mám i nalepené ochranné sklo. To zaple nemám, ale pak si to ukážeme, už to bude absolutně hotovo, jo, vidíte. Myslím, že to sedí pěkně, že se mi to opravdu jako podařilo. Je jako fakt dobrá práce, si myslím. Dobrá, tak potom si to ukážeme, jak už to bude komplet hotovo. Tak, lepidlo naneseno, jo, kolem dokola. Takovým způsobem, jo, to bylo takový širší pás a můžeme nalepit. Tak, dámy a pánové, přikládáme tady ten kryt a můžu říct, hotovo. Takže za mě paráda. Tak, nám to pěkně sedí. Tak. No. Tak vypadá, že paráda. Jo, takže si myslím, že úplně super.
A možná by bylo dobré to něčím stáhnout a nechat to chvíli tak, jo. Takže za mě je super. Takže za mě paráda. Máme hotovo. A já už vím, jak to udělám. Hodíme to do silikonové obalu. A bude to super. Tak, už nám to najíždí. A paráda. Jo, takže vidíme, máme hotovo. Jo, já si myslím, že za mě úplná paráda. Je to úplně super. Jo, funguje to všechno, jo. I hlasitost. Všechno to, jak to bylo, tak je to hotovo. Takže za mě paráda. Dámy a pánové, jak vidíte, hotovo. Je to bomba, je to nádhera, Tomáš Kubiš. Je to prostě luxus, jede to. Je to hotové, ještě tady máme luxusní takový obal, tož nádhera, jo. Takže přítelkyně velice spokojená, šťastná, je to bomba, dokud teda s tím zase nikdo nehodí o zem nebo tak něco, tady se nehody stávají normálně. Dobré, takže to by bylo všechno a zatím čau.